Ta želva je dobrá. Je fakt reálná, no. To je plná polda. Máš fotku s pinďasem. Za tebou. Tak to je slušnej den. Díky. No. No. Tam taky chci být. To video. Ty to natáčíš, jo? Celou dobu? Tak mám fotku s pinďasem. Budeme takhle tady natáčet všichni? Jo. Zahrajeme si naší hru. Ne, Číňani byli lepší. Když jdeme Prahou, ne? A předcházejí nás ty různý cizinci, že oni vždycky hrozně žvatlej. Tak my jdeme vedle sebe a děláme na sebe. Minule vydávala různý zvuky, ne? A měla záchvaty. Co jsi říkal? Dneska mi to nejde. A si potřebuji asi dát panáka. A začneme farzičku. Jak je nad bednou? Asi dám večer jednou. Jednoho panáčka, viď? Farzičko, seš natáčená. Oni mají s sebou toho, jo? Červenýho psa? Červenýho psa? No, to mít. Nás prý hledají. Teda čekaj. Tam někde jsou schovaný? 3, 4, už jdu! Jo, se. A nic. Tak jdem na ně bachnout. To se hrozně čůrat, já musím někam. Tady to má